Servus a vítejte. Máme zavřený dvě brány a dokud nedohraju tuhle misi, což bude možná tak 800 epizod, tak bych řekl, co znamenalo, nebo kam vedla ta první zavřená brána, což je mimochodem někde v prdeli. To je jedno, prostě kam vedla ta zavřená brána. Jo? První zavřená brána. V příští epizodě, pokud nedohraju v této epizodě, řeknu o druhý bráně, kam vedla, pak o třetí, pak o čtvrtý. Uvidíme. Ale teď tady máme teda jenom tři. No, to je jedno. Takže první brána vedla do jiný dimenze. Do světa, který je ovládaný ženami, kde Hamleta, nebo Hamletice se to jmenovalo, napsala Vilma Shakespeareu, kde na měsíci přistála Nellie Armstrongová, kde Tour de France vyhrála další Armstrongová, to je jedno. Jo, prostě svět zavřený. Svět ovládaný ženským pokolením. No, to není úplně dobrý. Teď mě asi feministky rozsekají na sračky. Ach, co, mrdat. Prostě svět ovládaný ženami. Ne, že bych jako měl něco proti tomu a tu bránu jsem musel zavřít. Nebo tu bránu jsem chtěl zavřít, nebo prostě z tohohle toho důvodu jsem tu bránu zavíral. To vůbec takhle není. Velmi dobře. Důvodem, proč jsem ji zavřel, je, protože to prostě je potřeba, aby jeden svět nebyl spojovaný s druhým. Stejně jako například, jo, nechci žádný nenávistný řeči, jo, prostě stejně jako jedna kultura prostě nemůže být spojována s druhou, jo, prostě nemůžou se míchat, jo, takže každej ať má svůj svět. Tak, já teda v tuhle chvíli vůbec netuším, do píči, vole, jaký kokot zase tady ty... No tak to jsme v píči, kámo. Tak to jsme v píči. A co vy tady ty čumíte, jak debilové, vole? Prdala, ty vole, tak vidíte to na ně, kreténi? Píči, vole. No, abych to tak nějak jako uvedl na pravou míru. Vy si tady budete jako povídat o historkách veselých z natáčení, nebo co? Naše vojska jsou napadná. Jak jsem... Jo, to seš dobrý. V cajku. Tak, tady potřebujeme tohle toho dráčka, vole, vyhodit. Magatantardiriron. Jasný, jdeme zabít Magatantardiriona. Mimochodem, co jsem teda... Tak to nepůjde úplně. Fénix. Jasný, vyvolej Fénixe. Ty vole, přestaň blbnout, vole, kámo, co ty máš za ty šípy? Proč nestřílíš šípy tady ty vole? A co ty máš, vole? Zapnout obětování, nechci, Spalmanu, nechci, sejměte ho, tak už ho konečně sejměte, vole, a ty tady čumíš na co, vole, do píči ptáčku blbej, debilní, vole, vypráskanej, debil, no nic, tak. Měli bychom se brzy vydat na cestu. Měli bychom se vyléčit, ty kreténe. Budu se snažit. Nevím, v tuhle chvíli netuším, jestli tohle je situace, která by mohla vést k vítězství, protože já jsem přišel o spoustu, počkat, co tady, murgalského otroka, plenitele. Otrok, stoupenec. Jak by vám stařec jako já mohl pomoci? To nevím, ale ptákovec. Tak jdem tady, nějaký zbylý jednotky, nebo něco, co zbylo. Něco, co zbylo. Jo, protože, jak je... Co to bylo? Hej, kurva. Hele, teďko v tuhle chvíli, jediný, co můžu udělat... Jo, tady máme tu bránu jednu. Tady máme druhou, to je taky uzavřená, že ano. Co je tohle? Nevím. Jediný, co teď můžu udělat je... Že bych zkusil zničit tyhle ty oranžový kretény. Bylo mi potěšením. A získat vlastně pomoc těchto zelených blbečků. Jo, takže ty vole, běžte dělat něco, kreténi, do píči, máme prachy, nemáme dřevo, vole, tak běžte.
Běžte těžit, vole, dřevo tady, vole, blbouni. Jo, jasný, chápu. Rozumím vaší řeči. To znamená těžit dřevo. Ty vole, máme... Proč nejdeš do zlatého dolu, ty kreténe? Prostě nějaký prachy taky potřebujeme, ne, ty vole? Tak, co tady? Tady máme teda poslední... Naše vojska jsou na... No píči! Měli bychom se brzy vydat na cestu. Ne, ten kokot mi prostě ne, já na vás mrdám, vole, já na vás mrdám, čuráci vymrdaný, vole. Vy tady, ty vole, řeknete, chceme pomoct, prosím, pomoct nám, a pak tady čumíte! A hovno, vole. Postavte další farmu. Nechci, vole. To je příliš snadné. Dělej, vole. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Ej, kreténi, tak pojďte. A do prdele. Tak to jsme prdeli, to jsme prdeli, to jsme prdeli! Bylo mi potěšení. Ty ve ten komkockej debilní čokl, vole, ne čokl. Debilní, vole, skurvenej, vole, píčus, vole. Ptačí, vole. Taky kanárek vypráskanej, co tohle to zas, vole? Vem to. Co to je, vole? A jebac, vole. Novina! Jo, popel! Popel! Jasný. Chápu. No, možná nechápu. Tak, pojď, kámo. Tak, pojď, kámo. Musím jim to zničit. Ne! Kámo! Ty jsi debil, vole. Ty jsi normálně dement, vole. Ty jsi normální dement, ty vole. Ovno, vole. Ty vole, můžete kurva... No a? Tohle asi nedám, ty vole. Tohle asi nedám, ty vole. Pojď. Tak, pojď. Zvládneš to sama. Držbu. Tak, ta to zvládne sama. Ty vole, to je píčo, vole, ona umře, vole. Kde jsou zase nám na ty vole? Jaký písně, vole? Ty vole, do píče, to je tak skurvený, můžete jít sem, vole, debilní hovada. Neboj se. Já se nebojím, vole. No, zkusíme to, jo, zkusíme to. Naše vojska jsou napadené. Cože? Táčku! To musíme, vypadni, vypadni, musíme na tohleto. Z hlubin se ozývajme. Jasný. Nemůžou na něj, kreténi. No nic, tak to zkusíme takhle. Ne, tohle to zkusíme. To je dobrý nápad. Dělej, ty debilní píčo, vole! Kurva, stávej! Ty jsi dement, vole. Píči, jdeme, jdeme. Vlítneme na ně. Počkat, tady ty. Jasný, nějaký ptákovci. Nezájem. No prdele, zkusíme to. Zkusíme tím to tady vybrakovat, vole, kreténu. Ale nevím, jestli to zvládnu, protože tohle to úplně nejdobrý start, anebo možná bych to zkusil... Možná bych to zkusil mimo záznam, i když... To jsou debilové! To jsou debilové! Dělej, znič to, aspoň tohle to znič. No tak, dělej! Dobrý! Paráda. Dobrý! Kámo, kde seš, vole? Cítím něco. Tak pojď, kámo. Tak to zkusíme, zkusíme. Naše vojska jsou napadené. Kde zas, ty vole, do píči? Čuráku. Budeš očištěn ohněm. Fénix, vole, dělej. To je ten Fénix, vole, čumí a hovno, vole. Do píči, mohl bys bojovat, ty kreténe. Mohl bys ses už oživit. Ty vole, to je v prdeli. To je v prdeli, vole, tady ptákovce dáme. Co tohle to, vole? Tato jednotka je vůči magii, aha, super, díky. Díky! Tak, vezmem tady. Je jedno, vole. Tak. Dobrý. Já si myslím, že... Co se přibližuje? Že můžeme zkusit tady... Ty vole, jděte do prdele, vole, tak.
Cítím něco. Počkat, takhle. Jasný, jdeme. Tak se stane. Zkusíme sejmout tyhle ty. Budu se snažit. Protože nemám jinou možnost. Hořím nedočkavostí. Tak. Co je tohle? Spalmanu, zapnout obětování. Proměna. Jasný, dáme tam proměnu, tyhle, ten bude. Tak. To je tam stejně lítne, jak seš na tom ty. Ty vole, nemáme čas, vole. Nemáme, do píči, vy jste fakt debilové, vole, zasraný, vole. To je příliš. Kámo. Jdete do prdele. Jo, tady ten ještě kret. No, to je jedno, to je jedno. Měli bychom se brzy vydat na cestu. Tak. Bylo mi potěšení. Jdeme na to. Teď jste. Snažit. Prý! Ohněm. Tak, pojď, sejměte je. To je příliš snadné. Pomstu. Ty vole, já potřebuji tohodle přeměnu a pojď na něj, vole. Pojď na něj, vole. Teď nemáš nárok, kundo. Přesně tak. You will be regret my... You see me, píčo. Hovno, vole, žádný studny, vole. Vypadni. Vypadni! Nic takovýho, vole. Chcípni, šlubečku. Tak. Jak jsme na tom? Tady, tady, potřebuju tohleto. Pojď, to zvládnem, ty vole, jsme na tom dobře. Jsme na tom teďko dobře. Ty vole, jděte do prdele, kreténi! Pojď nám pomoct, Zolka. Potřebujeme, ty vole, tady spálit všechno, co bude možný. Ty vole, Illidané. No a, to se stává. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Do prči, co ono to střílí! Dobrý, v klidu, v cajku! Do píče, já potřebuji tohle do toho. Ty vole, mohl by ses vycvičit, vole, znova. Děkuju. Jsem slepý, no. Ne, luchý. Ty vole, můžeš ho sejvou, ty kreténe! Budeš litovat, že a kde si hraje tady ta... Díky! Velice... Jo, počkat, tohle nestřílí! Já jsem kokot! Ty se opovažuješ mě oslovit? Ne, ono střílí, tohle! Prdele. Kurva, dělej. A kde na tohle, no? Erna Zandranger, vole, něco. Tak pojď ty sráči. Přeměnu. Nebylo připraveno? Jak není připraveno? Hovno, vole! A srat. Počkat, ty vole, já potřebuji tady. Jo, dobrý, obléháme. A kurva, vole. Vy sraby! Ty vole, děláš si prdel! Jak mohl padnout? Vy jste dementi! No nic, vole, mrdat, to zvládnem. Tímhle způsobem se to dá zvládnout taky. Hrát jako naprostej čurák. A vyhrát. To byla moje specialita. Aspoň v základní hře. Takže proč? Ty ve střílí po tomhle tom ne, ty ve již po tobě střílí. Vy za chvilku jste v prdeli oranžový kreténi, jdete do prdele. A já budu mít spojence v zelených a pak zmlátím všechny, kdo se mi postaví do cesty. Chcípni! Kde seš ty smrade, pojď sem. Jak to, že to máte spravený vykret? Zasr! Pí! Tupr! Co se děje? Tak, sejmem to tady. To je příliš snadné. Jste v prdeli! Chcípni, píčo. Nepadně! Nějaký zpomalený. Jo, to je dobrý. To je skvělý. To je příliš snadné. Tak jdeme zničit tuhle oranžovou sebranku kreténů. Mimochodem, nemáte zač, parchanti líní. OK, tak. Už očištěn ohněm. Ten než sekne, ty vole, to je prostě nářez, ty vole, s tím mrazivým šípem, nebo co to je, nebo s tím zpomalovacím. To je příliš snadné. Dobrý, jseš už živej, až... Dobrle, nejseš. Je živej! Ono to žije! Dělej, vole, jsi živej, ale pomalej, vole.
Dive, tady budu čekat miliardu let, vole. Jak jsme na tom tady s těma dletěma? Naše město je obléháno. Hovno, vole. Co? Oni mi ukradli zlato? Vy dementní... Ty vole, vy jste kreténi. Můžete, jako, prosím, ty vole, se na to vysrat tady. Ty prdele! Naše vojska jsou napadené. To si děláš prdel, mi zgíle, vole. Nějakej, vole, píčus, vole, vypráskanej. Do prdele, ty vole. On tam prostě vlítne kokot, vole. Do píči. Budeš očištěn ohněm. Hovno, vole, tady to potřebuji zničit, vole. Dělej. Tak ale čisti, kurva, ten oheň, vole. Hovno, nezájem, vole. Jo, tohle taky střílí. Jdi do prdele, čuráčku. Cípni! Tohle, kurva, koukejte, už to prdele zničit, ty vole. Co zas tady, ty vole? Ovno, to zvládnou, vole. Já teda doufám, že... No, a co teď, vole, kreténi? Tak píči dělá, to si prdel. Moment, stůj zpátky. Tady to, jdem to zničit všechno. Tohle nevím. Jo, on to tam spravuje, blbeček, vole. Ale to je v cajku. Ty vole, pojď sem! Budíš. Mí lidé musí... Ty vole, vy kreténi, pojďte na tohleto. Ty debile, jsou tu někde co tam vymýšlíš, ty blbečku? Pojď se zahřát, teda zahřát. Pojď se vyléčit, ty blázne. Měli bychom se brzy vyrat. Tak, čekej. Tak, já to tady trošku zkusím. Ty, jak jsme na tom? Blbě jsme na tom. Ale koho to sere. Počkej, jdem aspoň stavět tyhle ty bráži. Co? Chrám přílivů, líheň, lože, strážce. Je potřeba víc, naše vojska jsou do píči. Ty ve, to mě nenapadlo. Vy jste debilové, vole. Pohodě, tohle zvládnem. Tohle zvládnem. Dobrý, tak. Bude muset trpělivě postupně, no. Pomaličku, plhoučku, jeden po jednom. Teda po jednom. Tak, jak jsme na tom? Jo, tohle bude muset. Hej, kreténe. Nevadí ti, že ti tady ničím základnu? Jo, to jsou dementi, vole. Ty vole, sejměte ho, kurva. Ještě dva. Jasný, co vole. Cípněte! Budeš očištěn ohněm. Kreténi. To je příliš snadné. Vole, do prdele, to je v hajzlu, vole. Jak jsme na tom? Ty vole, to je v prdeli! Jo, to zvládnem. Počká tady toho. Ohně. To jsou čuráci. Jděte už do prdele, vole, s tímhletím vypíčeným systémem, ty vole! Ty vole, už to si... Hej, já na to seru, vole. Do píči, vole, tady ty kundy, vole, mi prostě nepomůžou, vole, čuráci vyprásaný. Pojď sem, ty debile, vole. Neser mě, vole. Dementní píčo, vole. Ty vole, to je fakt na hovno tohleto, ty vole. Oni prostě nespolupracujou, vole. Do píči. Když je mám porazit, tak prostě mají spolupracovat. Debilové, vole. No nic. Já jsem si úplně... Počkat, já nemám prachy. Hej, kur... Naše vojska jsou napadena. Ty vole, můžeš mi se mít pomoct, ty kreténe vypráskanej. Ty se opovažuješ mě oslovit? Ty vole, to jsou čuráci. Zhyň, bídáku. Ale víš co, kámo, tady máš, ty smrde. Tak, pojď, kámo. A končíš, bubečku. Tak pojď. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Budíš. Zhyň, bídáku. No, pojď, to zvládneš, kámo. Vy zmrdí, vole. Už mě srát nebudete, čuráci. Hovno, vole, nezajímá mě město, vole. Sračko. Tak, pojď. Naše vojska jsou napadena. Co si píš, kámo? Ty ve, tohle nedám. Budeš litovat, že jsi mě potkal. Okej, jako ty vole, dělník, jako oddanej svý práci. Neskutečným způsobem. Tak, dobrý, hele, sejmem je. Jak... Pardon, ty vole. 10 minut. No, a je to v prdeli, vole.
Ty debilové, vole, zasraný. Pojď sem. Zpátky. Hovno, nezájem. Nezájem. Tak, kde seš, kámo? Bořím nedočkavostí. Do prdele. Tohle se nemělo stát. Ty sračko. Vaše budovy byly zničeny, vole. No a? Do píči! Kundy, vole. Tyba to nemůžu stihnout, vole, do píči. To je v prdeli, no a co, že jsem, ty vole, přišel o všechny budovy vykret? Jděte do prdele, vole! Mrtky, vole, jdeme tady, vole. Mrdat, vole, jaký farmy skurvený do píči, vole! Kde seš, ty mamrde, vole, pojď sem. Proč, ty vole, nejdete tady, vole? Kde jste se tady vzali, vole? No, to je jedno. To je jedno, tak, tady stavte nějaký další farmy, vole, nevím, co to je. Chrám přílivů. Stráž, oltář, hlubin, svatyni, vole. Tak úplně nepotřebuju, vole. Já potřebuju, ale do prdele. Já jsem asi v prdeli. Protože já potřebuju... Jo? Já jsem v prdeli. Já už to asi nedám, ty vole. No nic. Jsem napjatý. Jdeme na to. Tady počkáme si na milion. Postavte další farmy. Postavte další farmy. Na co, vole, nepotřebuju, kurva, do pič. Jdeme. Cítím něco neurčitého. Počkat, farmu. Já potřebuju, do prdele, co je farma, vole, tady, do prdele, co tady? Základní stavba k výcviku, stoupence, nechci, jo, tohle beru. Počkat, to mám, ne? To mám, ty vole. Tak, ty ve, tady bude takovej. Kurva, můžeš, do píči nemůžeš, vole, protože jsi kokot, vole. Co je tohleto? Vytváří potraviny, zvyšuje maximální... Jasný, jdeme. Dělej. Kde je ten poslední? Tady. Tohle. Jasný. I když to bych neměl dávat takhle blízko, nebo spíš daleko. Teda blízko. To je jedno, vole. Tak, tady máme teda tři. Co se děje? Tři, co jsou v cajku. Budu se snažit. Jdeme zavřít ty, vole, vymrdaný brány, vole. Hovno, čuráci! Tady přeměna, vole, kreténi a jste v prdeli, vole. Jsem šupáci, vole. Tady hovno, vole, nasrat. Naserte si! Nasrat! Co je tohle? Zažehnání, manový vysavač, nezájem, co má tohle? Proč to nemá, ty vole, zapnutý, kurva? Tady blesk, jasný. Vždyť jsem tam kliknul, ty píčo, vole! A mohl bys taky ty ptáčku něco dělat, ty píčo, vole! Prdele, kolik máš životů ten kokot, vole, je mrtvej, dobrý. Tak, v cajku, musíme ho nějak využít. Musíme ho nějak využít. Co je tady to? Zřídlo zdraví, jdem sem. Nevím sice, co tady dělám. Bylo mi potěšení. Nebo spíš, co tady budu dělat, ale... Přicházím z temných hlubin. No, tak přicházej, vole, blázne. Já potřebuju, ale... Tady je ta brána. Ne. Jo, to je ta první. Jo, píči, tak kde jsou ty brány další, vole? Tady je ta pos... Ne, tady je ta... To je ta poslední... Ne, to není ta poslední, tohle je ta poslední. Tohle je taky uzavřená, ne? Ty, kde mám tu poslední bránu, vole? Prdele. Budu se snažit. Moment, kámo. Pozoruhodné. Kámo. Ty vole, oni tady fakt čumí a hovno, vole. Přicházím z temných hlubin. Dobrý, tak přicházej dál. Co seš ty? Drak prskavec a dračí želva. Počkej, vezmem. Tady tři další, tak. Počkáme si. Není čas čekat, vole. Jak to, že je tady zase... Takže tady jsou zase tři. Když, vole, tady vykácet tohle. Ty postav další studnu, nebo co to je, vole, za srágoru. Ty postav další studnu. Tak a dělej, vole, neser mě. A tady jdem, ty vole, vycvičit takových prskavců, vole. Kdo se s tou poserou, vole. Počkat, já chci vědět, co je to ten dráček.
Co je to ten dráček? Jak vypadá ten dráček? Tak, a kde máme? Měli bychom se brzy vydat na cest. Ty, kde je ta vymrdaná brána, vole? Tady někde bude, vole. Jo, tady je. Hovno, vole. Bylo mi potěšením. Tak se stane. Ty, já to nedám. Já tohle asi nedám, ty vole. Nebo budu muset trošku... Velmi dobře. Tak se stane. Mimo záznam. Pozoruhodné. Kelly, kryj mě, zatímco se pokusí... Ne, nic, vole, píčo. Tady jich je jenom mrdáno. Tak to kurva ani hovno, vole. Bylo mi potěšením. Tak to kurva ani hovno, vole. Holka. Pojď sem. Jak jsme na tom? Hele, vy kreténi. Pojď sem. Pojď sem. Co seš ty? Mé síly patří vám. Co umíš, vole? Asi taky budu útočit. Co umíš ty, plenitel? Tak ho dáme taky. Vezmeme ho taky. Kde ten dráček? Kde je tenhle? Jak vám mohu pomoci? Jdeme na to. Tak znovu jsem potřeba. Jdeme zavřít třetí bránu, vole. Možná. Ne, určitě. Počkat, já se podívám. Je to připravený? Malá údržba. Nezájem, vole! Jdeme na to. Tak hele, Kelly, vole. Ty teda se Kelly. Opožuješ mě oslovit. Co seš zač? Illidane. Parchante, vole. Ty starý Parchante. Jdeme na to. Jo, hovno, vole. Naše vojska jsou napadené. Nezájem. Mí lidé musí být pomstěni. Jdeme! Budeš očištěn. Hovno, ty piču! Pomstu! Ty pičo, tohle byl hodně blbý, tohle je hodně blbý, tohle je hodně blbý, kámo, tohle je hodně blbý. Dvě, kolik jsem jich při... Co? Ty krávo. No ty pič... Dělej, pal to, kurva! Ty vole, on to nezavře, ty vole. Já jsem tady půl minuty. A všichni mi chcípli. Naše vojska jsou na náš hrdina padl. Pičo! Já jsem si to měl uložit aspoň. Co zkusit tuhle druhou? Jo, to bude možná lepší způsob. Náš hrdina padl. Už vím, proč jsem to přestal hrát, ty vole. Naše vojska jsou... Ovno, vole, mrdám. Ty vole. OK, no, tak ještě jeden pokus, zkusíme teda tu druhou. Na ty oranžový seru, protože ty vole, to než udělám, tak mi rozmrdají, vole, zbytek, co mi zbylo tady, ty vole. Jak jsem na tom. Vole, proč vy kreténi, ty vole, nejdete pro prachy do píči, vole. Čuráci, vole. Dělej, vole, jaký blbák, vole, blbečku. Tak, jedem. Ty vole, tady toho jsem chtěl do píče, neser. Tak. To nevyšlo úplně podle mých představ. A ono to možná už ani nevíde, protože ty vole... Tak, já si myslím, že tyhle ty budou... lepší. Počkat, já se podívám, jakým způsobem k týhle tý se dostanu. Počkat, tady, ne, počkat, takhle, moment, do píči, takhle, sem se dostanu, jedně, tudy, jasný, takže tudy, takhle, jsem hotov. Co? Ne, já potřebuji sem, ale jsem hotov. Počkat, moment, tady... Jsem hotov! Jo, tady, tudy. Jasný, takže, kreténi! Pojď sem. Ty taky pojď sem. Tam je problém, ty vole, v tom, že Illidan je, ty vole, jako hodně silná jednotka. Veďte můj hněv. Jaký hněv, do prdele. Hněv se nikdy do boje nesmí dostat, ty blázne. Pardon. Nějak
nějak by došlo nahrávání, ale tohle je ještě horší, tahle brána. A já jsem v píči. Kolikrát můžu snížit obtížnost? By mě zajímalo. Protože já si myslím, že tohle nedám. Proč bych měl zrovna já? Čekám se zatajeným dechem. Já fakt musím tyhle ty oranžový, jenže ty oranžový prostě nesejmu tyhle, nebo než sejmu ty oranžový, tak jsem v píči, vole. Do kundy, vole, čuráci, vole. Ty vole, to mi tak sere, vole, do prdele, vole, vypadněte, debilové, vole, vymrdaný, vole. Znovu, vole. Ty vole, do píči. Konec. Nový start mise. Tak. Hele, budem muset začít znova. Budem prostě muset začít znova, vole, protože to jinak nejde. Jdi do píči. I když mohli si to poslechnout, protože jsem to nehrál asi milion let, takže netuš... Jo, počkat, tady už zavírá, vole, bránu. Jsem napjatý. No, tak buď, vole, kámo. Buď opatrný, pane. Z brány vycházejí další démoni. No a? Tak jdem. Zkusíme to teda. Zkusíme uzavřít tu první. Pomstu. Tak nějak, aby to co nejmíň. Ty vole, do píči, jdi do hajzlu. Ale já chci tuhle tu, až tady ta nestřílí takhle, vole. Co si děje? No tak. Jasný. Ve, co tohle to zas? Illidan zavírá portál. Musíme mu dát více času. Ty vole, kdyby to zavíral, ty vole, Ty vole, proč to zavíráš takhle pomalu, ty kreténe? Prostě s tím třískni jako z dveřma, ne, vole, debile. To je příliš snadné. A to píči. Tak to je skvělý, ty vole, to je fakt skvělý, vole. Co je tohle? Fénix, vole, dělej, vole, Fénixe, vole, neser mě. A ty vole, ten Fénix ale musí kurva něco dělat do píči, vole. Dobrý. Můžem zavřít tu bránu. Cíl je nezranitelný, vole. Super. Pojďte zpátky, ne, kreténi! Dobrý. Aha. No nic. Jasně, že to je snadný, vole, ale tak snadný to nebude. OK, takže zkusíme to teda znovu. Já teda nevím, jak dlouho teda tady ta epizoda bude trvat, protože jdi do píči, ty vole, nech toho Illidana na pokoji, kreténe. Budeš očištěn ohněm. Tak co se jsi zač, vole, čuráčku. Jo, dobrý, no, přišel jsem jako tady dost, ale tak tady to asi jinak nejde. Fénixi, stávej, vole. Díky. Tak. Paráda. Dobrý, ty vole, ty než něco stihnou, vole, než doběhnou, ty vole, tak jsou mrtví. Ty vole, proč to nejde takhle, ty vole, se vším, vole? No nic, ale. Je potřeba... No jasně, jsi mrtvej, kde to... Oh, do prdele, vole. Megabala, co? Jebat čuráčku. Tak, dělej, ale kámo. Co je tohleto zas? Megataridion? Budeš očištěn ohněm. Tak jo, kámo. Zkusíme tohle. Budu se snažit. Kreténe! Pomstu! Ty vole, dělej, už to zavři, kurva, ty debile, vole! Budeš očištěn ohně. To je příliš snadné. Dobrý. Dobrý. Super. Super. OK, máme teda hotovo. Já bohužel... Budu se snažit. Bohužel, my zbyli jenom tyhle, vole, to je skvělý, to je bezvadný, vole. No, ale v každém případě, já to uložím, protože jako tady není co, jako tamto, co jsem měl uložený, poslední, tak to nebylo úplně dobrý. Dělníka přestavět na hrad, čeho mi to bude, výrobu dalších typů, jo, asi jo, no nic, ale, takže... Já si myslím, že jako připomenutí pro to, proč jsem to přestal hrát, je to dobrý. Uvidím, jo, bude to taková kratší epizoda s tím, že rád bych tuhle tu hru dohrál, ale jak říkám, netuším, jestli třeba můžu snižovat obtížnost 80krát
dolů, níž, až to teda nakonec zvládne i ten největší kokot jako já. A uvidíme teda tady zase. Postavím tyhle miliony jednotek, miliardy jednotek, protože s miliardama jednotek prostě to zvládnu, jo? Prostě početní převaha je vlastně jediným taktickým a strategickým prvkem, který já můžu použít. Jinak jsem úplně v píči. Takže, já si myslím, že pro dnešek to stačí. Myslím si, že snad bych mohl trošku oprášit tuhle sérii a konečně tu sérii ukončit. Ne ukončit, ale dohrát a uzavřít. Tak, to je lepší. A uvidíme, jak to teda půjde dál. Takže, díky moc, že jste se podívali. Díky moc za všechno. Mějte se a u příští epizody servus.